Architektura výstavy je zvláštní ve dvou ohledech, a to za prvé, že představujeme hradbu Nového Města pražského, tak jak byla budovaná, jedna ku jedné z autentického materiálu v autentickém provedení, to znamená, bude zde skutečně vyzděna, bude se skládat ze dvou částí, jedna bude jedna ku jedné, druhá bude jako modelově spojatá v měřítku jedna ku dvěma. To je jeden aspekt, který si myslím, že je zvláštní, a ten druhý, nebo tím druhým aspektem, je to, že předvedeme celý ten proces vzniku, nebo celý ten proces stavby, to znamená, budeme zde mít znázorněný i lom opukový, od vylomení kamene v opukovém lomu přes zpracování, to znamená, bude zde celá ta stavební huť, budou zde koje řemeslníků, tesařů, kameníků, zámečníků a všech doprovodných profesí, včetně pece na pálení vápna, takže diváci budou mít unikátní příležitost, domnívám se, spatřit celý ten proces, který je nesmírně zajímavý, a budou si moci osahat skutečné materiály, budou v rámci těchto kojí budou samozřejmě vystaveny autentické exponáty, nářadí a další doprovodné exponáty. Čili myslím si, že jaksi to podstatné na té výstavě je její autenticita a schopnost zobrazit celou tu problematiku výstavby v maximálně možné komplexnosti.